A my vás vítáme u dalšího dílu. Co kdyby? Pojď! Co kdyby uměla zvířata mluvit? Hej, co děláte u mých chorobníka vy dva kokoty, pakujte na kam do p***e. OK. Dobře, čau. Tak jo. Co kdyby nám mimozemšťané unesli kejka? Kde? Ty vole, tady jsme měli mít traf, tak kde je? Ty vole, to je psycho, čau. Co kdyby existovali jenom muži? Tak by nás všechny ale velice hodně bolela prde. Co kdyby neexistovalo světlo? Co to je? To seš ty? Co to je? Jsi? Jaká příště? Co to bylo? Ne, halo! Pojď sem! Ne, kdo seš? Co kdyby ses na jeden den stal holkou? Aha, ale kozy mi nedali. Co kdyby nebyla vláda ČR? Co kdyby se z nakažených koronavirem stali zombíci? To podělá. Cože to bylo? Co kdyby vypukla apokalypsa? Dej mi svoje věci! Dej mi svoje věci, dělej! Dej mi svoje věci! Dělej! Dělej! Jdeš mi a dělej! Co kdyby už nebyla korona? Jsem vidět? Hej, no. Máš tu roušku? No, však už skončila korona, ale. Co kdybyste se proměnili na My Little Pony? Co kdyby byl kejk těhotný? Ale já už těhotný jsem. Čekám slona. Už mu kouká chlop. Co kdyby se z Kuby se stal kej? A naopak. Ty vole, čau, brácho, ty vole. Brácho, ty Ne, co máš prosím jako klackama ty klackofile? Nevím. Já jsem pravotec Čech. Takže my doufáme, že se vám dnešní Co kdyby líbilo. A můžete tady nechat like, comment, odběr a zaškrtněte si zvoneček, vám neunikne ani jedno nové video. Video! Loučí se s váma Cake a Kubis! A u dalšího Co kdyby zase Zdarec Borec! Ej!